Vážení přátelé, já vás vítám u dalšího videa na téma Dead by Daylight. Začátkem videa bych velmi rád poděkoval našim členům. Já jsem totiž před asi 3 nebo 4 měsícema měnil monetizaci z Norska na Českou republiku, čímž se nám rozdrobili členové. Já nevím, kolik lidí členství platilo v té době, protože, jak víte, já jsem moc tomu YouTube pozornost nevěnoval, jako třeba teď posledních 9 dní, co fakt dáváme jedno video denně. A proto bych rád poděkoval tímto 20 členům a rozhodl jsem se, že pokud mi nebudou bránit různé překážky, můžu natočit třeba víc videí, tak nemusí být ten stav třeba úplně pravdivý, ale rozhodl jsem se do každého videa, byť to může třeba po 2 dnech vydání videí, pokud jich bude víc a budu mít třeba přetočenou nějakou sérii o 2, o 3 videa na 3 dny dopředu, tak to nemusí úplně sedět, tak jsem se rozhodl před každým videem nebo po každém videu vám poděkovat. A já bych rád poděkoval zlatým členům Nelinka, Peky90, stříbrným členům Mlejny Hodoupě, Martin Palán, Pavel M5 a bronzovým členům Alex Bodnár, Karel CZ1 Dvořáček, Lolman, Quiller, Pavel Kobrle, Nikesák, Houska 1210, Jiří Jukl, Dil, Patrik Doležal, Elme, Fireball, Jasianka, Tomáš Kříž a Roman Vrba. Já vám moc krát děkuju za podporu kanálu na YouTube a my jdeme na to. Takže vítejte v Dead by Daylight. Právě načítáme opět úvodní obrazovku, zmáčkneme space, přeskočíme určitě intro, který naběhne, že na intro si určitě počkáte v dalších příbězích na vrahy, takže počkáme, až nám to přeskočí. Tak, pojďme. A my skáčeme do menu. OK, jsme v menu, včera jsme se bavili o modifikaci Lights Out a dneska jsem vám slíbil, že řešili jsme jenom vrahy, řešili jsme přeživší a vrahy v Lights Outu a myslím si, že si to zaslouží zahrát si aspoň jednou za přeživší v Dead by Daylight. Klikneme si na play, dáme si Survivor, což je přeživší a já bych možná vzal nějakého zajímavého přeživšího se zajímavýma perkama. Já. Přesně tak, mohli bychom vzít tady velkého a krásného Ashley J. Williamse. Ashley J. Williams je survík z, nebo herec, který hrál v Evil Devil, se myslím jmenoval ten film v Českých republice, se to jmenovalo Chata. Byl to takový ten týpek, co si uřízl tu ruku a místo ní si nainstaloval motorovou pilou a řezal na kusy zombíky. Takže my se podíváme, co v něm máme za perky. Máme tam Botanic Knowledge. Já jsem si tenhle byl teda udělal, protože potřebuji healovat. Ale my se můžeme podívat na nějaký zajímavý build. Máme tady třeba Made for This, Well Make It, Deliverance, Off the Record. Já se podívám na nějakého jiného, co mám. Já třeba mám rád teď metu s Fogwisem, jo. Já mám teda koupený všechny přeživší, co jsou. Můžeme se tady podívat třeba na Nicolase Cage, který ho teď nedávno přidali. A Nicolas Cage má Life, Deliverance, Pearl of Tysel, Detective Hunch. Vyměníme za Fogwise. Já bych řekl, že tohle je taková meta. Místo Life můžete třeba vybrat perk Sprintburst, což je rychlost, kterou vám udělí jednou za čas, když nejste exhaust a máte nabito, tak vám udělí rychlost i hned, jak vlastně použijete sprint, takže to zapomínáte a pak to často používáte a lepší je Life, který vám udělí rychlost, když proskočíte nějakým vaultem. Vezmeme si sebou Life, vezmeme si Deliverance, i když Deliverance možná za něco vyměníme. Za co si vyměníme Deliverance? Máme tady Proof of Thyself, máme tady Fogwise a Deliverance bychom mohli vyměnit třeba za detektiva Hanče, když už jsme ho tam měli, dáme detektiva Hanče. Takže
Proskoky, po proskoku zrychlení, detektiv z Hunch po nastartování všech generátorů se ukážou všechny totemy ve hře. Proof Thyself, že dáváme 10% repair bonus při opravě genu a Fogwise při každém nástřelu malýho skill checku se nám ukáže killer, jeho aura. Tohle je velmi, velmi, velmi dobrý perk. Tohle je za mě. Je tohle meta, ale musíte umět sestřelit ten malý skill check. Říkám sestřelit, prostě trefovat malý skill check. Což malý skill checky jsme se podívali včera, jak vypadají, ale dneska se podíváme, jak vypadá taková hra, když nehrajeme přímo za, když nehrajeme Light Out, se to jmenovalo, že jo? Lights Out. Lights Out, vždycky zapomenu. Lights Out, ano. A když hrajeme prostě full hru za Survíka. Bohužel nemám žádný parťáky, takže musíme počkat na to, až si nás vybere nějaký killer. Budu hrát se třema náhodnýma hráčema v lobby. Tady v té hře si můžete s hráčema pokecat, pokud jste teda přeživší, tak si s nima tady krátce pokecáte v menu. A to je tak všechno, co můžete dělat, protože ve hře s nima mluvit nemůžete. Nemůžete si psát do chatu, nemůžete taktizovat stylem ty dělej tohle, ty dělej tohle. Tak to prostě nefunguje. V téhle hře to funguje tak, že jediný, na co se musíte domlouvat, dejme tomu, že si dáte teabagem nějaký povel, rukou se dává vlastně povel pojď za mnou a ještě se dává jeden povel rukou a to je, že se ukáže prstem. To je všechno, co můžete v téhle hře dělat. Nám jeden survík chybí, máme tady dva survíky sebou, dáme ready a budeme čekat. Vzal jsem si sebou basičku na startování genu, říkám si, že bych možná mohl splnit ten medkit, takže máme medkit, zkusíme si vzít injekci, když jsme se healovali a dáme si k tomu třeba 10 chargeů na medkit a mohli bychom vzít nějakou zajímavou mapu. Tady máme mapky nebo zakázat mapu, uděláme si z nich trošku dobrý den a zakážeme mapu, ale mohli bychom tady napsat sacrificial ward. Oni ví, že já si beru, nebo respektive dal jsem teďkon navědomým ostatním hráčům, že jsem vzal sacrificial ward, ať oni nepálej zbytečně, ať oni si nespálí mapu, protože I got my mumu with me. Asi maminku bere, nevím, co je mumu. OK. Nevím, co mám na to napsat. Takže teď jsme si řekli, týpci Sacrificial Ward, když vidějí, tak ví, že když si vemou mapu, tak tady ta ruka právě spálí všechny mapy, kdokoliv si veme do hry. Ať si veme killer, nebo ať si veme přeživší, vždycky tady ta ruka jí spálí. Jo? Vždycky tady vidíte prostě ty addony, nebo ty offeringy, pardon, vždycky dávají buď nějaký boost, nebo dávají nějakou mapu si vyberete, anebo vám to dá třeba štěstí, dá vám to háky, dá vám to vardu, že nestratíte věci, když umřete a tak dále. Počkáme na poslední, až nám to potvrdí a jdeme na věc. Perky, které si vzal konduktér do hry. Life, Detective Hunch, Proof Thyself a Fogwise. Jakou jsme dostali mapku? Garden of Joy. No a protože jsme tady, tak já vím, že je to divný, ale já si jdu otevřít truhličku. Doufám, že nemá Killer Territorial Imperative, to jsem právě rozsvítil a to nikdo nepoužívá tenhle perk, jo. Je to pistolník. Au. To vypadá, kdyby měl fakt... On mě veme asi. Hop, honem. Vidíte sami, že jsem použil life. Týpek mě nemůže najít, týpek mě úplně ztratil. To je špatný toto. Ale zatím utíkám. Dobře. Trošku jsem týpkům potál hru. Oni měli čas startovat, necháme se tady vyhýlovat, dávej, pojď. Pozor. No, my máme za úkol vlastně vyčerpat tu
vyčerpat tu lékárnu, já si dám, tak máme splněno, ještě třikrát a máme splněný další úkol, takže protože jsme měli lékárnu a měli jsme tam injekci přidanou, tak se nám teď vyhýluje automaticky sám, to je velmi drahý add-on s velmi drahým offeringem. Co pak? Já mě nemusí žilovat, já se vyhýlu sám. Tak, budeme ho svěsit, vidíte, že jsem se vyhýloval. Je tam pistol, nesmí nás vidět, hlavně nás nesmí vidět, to je důležitý. Trošku kempí, vidíte, jak se otáčí a dívá se. Vážně mě neuvidí, jdeme pro něj, jdeme ho sundat. Za sundání budeme mít další bodíky. Za bezpečný sundání ještě víc bodíků. Tak pojď ty kluku. Tam mám sundaváček. A vrací se, je to kempr. Je to kempr, takhle poznáte kempra. Chodí, motá se kolem háku, jo, hop, dovnitř. Jde po mně stále. Jako hodně mě chce, no, týpek. Tak, zkusím ho chvíli lupovat. Ne! Mám mě. OK. Prosím nás, tohle je prostě klasický killerský. To, co vidíte tady vlastně, nalevo ode mě vlastně tady, tak to je bar, kdy on, když bude kempit, když přijde blízko ke mně, tak začne ten bar nabíhat. Tam vidíte, vem šanci se odháknout, ale to by bylo jenom, kdyby on byl hodně blízko. On teda není blízko, koukám, že tamhle honí někoho. Já doufám, že mě tamhle týpek jako sundá teda, protože on jde po jiným týpkovi. Nechci to jako položit, jo, ale tady ten týpek nahoře by mě klidně... Hele, kempí. Je to kempr, no. Nedá se svítit, já si umřu. Kempí, to je normálně úplně jako otevřený kempr, jakože fakt jako kempí, jo. Tohle to je, prosím vás, tohle je hnůj DBDčka, jo. Já vím, že budete třeba psát v komentářích, má tě zabít, tak ať tě zabije, ale tohleto dělají prostě jenom hnůj hráči, jo. Jako... Doufám, že mě typka sundá. Tohle to je prostě kemp. Jako mohli mě týpci sundat, dělají se takzvaně výměny, jo. Přiběhne pro vás hráč a vymění se s váma. Ono pak poznáte charakter toho hráče, jestli je to ještě navíc tunelář. Typka už by mě měla jít sundat, měli by mě sundat, no. Jde po týpkovi, nejde po mně naštěstí. Tak sorry, jde po mně. Dává mi nejenom kemp, ale dává mi i... Ne, nedává, dobrý, že mi furt bušilo teda srdce. Já teda nevím, jak se healnu teďko, nemám čím. A tohle je důvod, proč to lidi nehrajou. Tohle je důvod, proč lidi nechtějí hrát tuhle hru, protože... Potkáte pět takových hráčů za sebou a máte po náladě... Dávej heal, děkuji. Tak. Ale on si to jako prohrál, jo. Jestli tam se nějakýmu hráčovi povedlo téměř nastartovat jeden generátor, teď jde o to, jestli jsme se nenechali 3 gen. No a budeme si muset na něj dávat pozor. On podle mě tuhle holku bude kempit taky. My bychom to mohli využít a mohli bychom nastartovat poslední generátor. Nejlíp, pozor na něj, mě nesmí vidět už, jo. Mě by mě jak zabije, tak je po mně. Jde hlídat nahoru gen, typka je sundaná. Podle mě se bude vracet. Pozor, jde. Nesmí mě vidět. Jak mě uvidí, jsem dead.
Je to nějaký chudák prostě toto. Honí tady typku. OK, ta taky visela už teda. Půjdeme nahoru. Startovat záložně ten poslední gen, co tu je. My jdeme dělat tenhle, jo. Máme toolbox, takže... A ona už jednou visela. Tak vidíte, že mám Fogwise a vidím krásně teď jeho pozici, jo. Tam se nedostane žlouka zlata. Jde sem, nesmí nás vidět. Jestli si šel skříň, tak jsem dead. Je to dobrý. Jdeme ven. Sakra, tohle jsem nechtěl udělat. A proč? On mě ví, že má, jo, takže... Já jsem mrtvej, ale... Ne, dobrý, je to dobrý, jde hlídat gen. On má stresy ten týpek, poněvadž... On si podělal hru tím kempem, jo. To, že ty hráči se na mě vyprdli, já jsem to úplně nepoložil. Uvidíme, jestli stěnem nastartovat. Já už tam moc chodit nemůžu do střetu, ale... To je jediná taktika proti těmhle hnojům, jo. Zahrajete si prostě hru, kdy... Dobře se to hraje v primej. No vlastně... Paradoxně v primejdech, to znamená, když hrajete s kámošema, je to těžší, protože kámoši vás stresujou, jo. Dělej, pojď pro mě, ztratím život. Když víte, že hrajete s hráčema, který se na vás, dejme tomu, vyprdnou, vypadá to, že budeme mít nastartováno. Dobrý bylo, kdyby jsme utekli všichni, no. Máme nastartováno, dobrý, pojďme se jim, no. pojď sem. Ale já věřím tomu, že týpek bude mít určitě bude, vidíte, teď mám, vidím vlastně totemy. Takže já půjdu čeknout tamhle ten totem, jestli on nemá, on má určitě no one escape dead, což je perk na to, že vás složí na jednu ránu, že jste prostě exposed. Tak jdem se podívat, dávej, tak, hodná holka. Já, ale on nemá si no one escape dead, protože se nám to nerozsvítilo. Kempí, jo, on kempí. Týpek asi už otevřel tam ten, když... To je ono. A jdem se radši podívat. Jdem se podívat, co tady je za totem. Ne, nehoří, dobrý. Hořící totem by znamenal, že ho má svázaný s nějakým hexem. Právě třeba s tím noetkem, jo. Nevím, koho teď položil, ale položil toho jednoho týpka. Tady už je otevříno, téměř. Tam pro něj musí... Problém prostě je, že my jsme všichni už jednou viseli, jo. Jde po mně, to je dobře. Nemá noetko. Má. On má noetko. OK, tak já jsem dead, no. Co už. Ale ostatní přežili, to je důležitý. A to je zajímavý, že... Nevěděl jsem teda, nevšiml jsem si, že by měl noetko. Každopádně podíváme se, kolik jsem nahrál. Jako...
Ten killer nenahrál podle mě žádnou slávu, jo? Ten může být rád, že to s ním ty hráči hráli, že mu to nikdo nelívnul, ale já mám nulu, což je lepší než mý minus jedna. A mám, je to Rusák. Nahrál jsem úplnej prd, 9000 bodů. To je prostě, to můžu být rád, že nemám minus jedna. Tím, jak on mě vykempil prostě na začátku té hry, tak já jsem si prostě moc nezahrál, no. Každopádně on taky žádná sláva. Steam profil, Ruská federace. Klasika. No a my se ještě můžeme podívat, jak to dohrajou ty spoluhráči. Zabil toho dalšího, dva přežili, dva utekli. Na to, že jsme nehrali, tohle je škoda, no, těch 9000 je škoda, ale vidíte, že jsem plnil ty úkoly, jo. Vlastně to je dobře, že se teď podíváme vlastně na celý ten, na celý ten seznam těch úkolů. Já vlastně nemám minus jedna, protože jsem jeden udělal na červené, jeden na zlatý a mám dva stříbrný. Nemám žádný bronz. Kdybych měl třeba bronzovej, tak bych třeba měl minus jedničku. Jo. Tady vlastně pod tuhle stupecku, kdybych nahrál, kdybych měl tu červenou čáru tady, tak mám minus jedna. Spadla by mi tahle pecka, neměl bych žádnou. Jo, takže nejvyšší, co můžete uhrát za hru, jsou dvě pecky. To znamená, že dvě povedené hry, já jsem třeba rank římská dvojka, pak rank 3 římská jednička a mám konec stadie, co jsem ztratil, že jsem použil tuhle lékárnu s tou injekcí a s tím obvazem. A tady máme, kolik jsem viděl iridescent shardů za hru. A tady je potom, co nahráli všichni hráči okolo mě. Tak. No a já doufám, že se vám líbilo tohle video, protože to bylo první video za Survivory, takovej normální, že jsem si vzal normální build a zahrál jsem si, je dobrý, že jste viděli, jak vypadá takový kemper, tenhle spíš kempil, než tuneloval, jo, to je prostě, kemper je prostě někdo, kdo si vás prostě ohlídá, jo, nenechává si prostě zahrát, i za cenu toho, že mu my kdybychom vlastně nešli zachraňovat toho týpka, kdybychom se na to vyprdli, tak on má, neměl by 22 tisíc, ale měl by třeba jenom 15. Jo, takhle prostě, protože my jsme se snažili zachránit spoluhráče, tak jsme na to ještě třeba dva doplatili. Kdyby jsme se na to vyflajzli a šli a nechali jednoho umřít, tak on by nahrál úplnej prd. Proto je lepší s těma neetickýma svinákama prostě nehrát a je lepší zdrhnout. Já vám děkuju za to, že udržujete přízeň tomuhle kanálu. Díky moc, opatrujte se a u dalšího videa se na vás budu těšit. Zatím, čau čau a DBDčku zdar.